Strážníci městské policie Hradec Králové jsou držiteli zbrojního průkazu skupiny D, případně E. Na znalosti a dovednosti k získání zbrojního průkazu navazuje střelecký výcvik, který je upravený vnitřním právním předpisem městské policie a je zabezpečován instruktorem přípravy. Nabíjet jenom náboje, na nic nešahám, nabíjet, do zbraně natáhnu, pohotovostní poloha čekám, na třetí pokyn, pálit, vypálíte. Výcvik probíhá nejprve na laserové střelnici, kde se strážníci zdokonalují v základní manipulaci se zbraní, pohybu se zbraní a tak dále. Po tomto výcviku následuje výcvik s ostrou municí, kde se získané dovednosti rozšiřují o míření, spouštění, odstraňování závad a podobně. Poslední částí je výcvik střelby v uzavřených prostorech a na krátkou vzdálenost. Střelecký výcvik absolvují všichni strážníci, a to v souladu se svým zařazením, ale vždy minimálně třikrát za kalendářní rok. Každý strážník je povinen jednou ročně absolvovat prověrky ze střelecké přípravy. Cílem střeleckého výcviku strážníků je, aby byli schopni služební zbraň použít jako donucovací prostředek v souladu se zákonem o obecní policii.